Jo, takže ahoj, já jsem Naty, teďka jsem to trošičku to. No a vítám vás u mého prvního videa z toho společného let's play. A z toho se jedna docela blbá věc, která se jmenuje nezapnutý bandicam. Jsem celou dobu neměla zapnutý bandicam, abych mohla natáčet. Takže se stala jedna následující věc, já jsem to video nenatočila. Byla tam docela jakože sranda, ale neříkám, že zase tak velká. Vycvičili jsme víc jenom to, tady našeho frajírka. A zvýšili jsme mu úroveň asi, jakože měl 1100 a má 1400. No, pak jsem vám ukazovala honbu za pokladem, vypotřebovali jsme 3 časovače a pak jsem ještě říkala, že tady jsem na 1738 místě. Jednou jsem byla i 9, když to úplně mega začalo, takže jsem tam měla nějakou minutu a tím jsem právě, že vyhrála, no, ale potom už to začali hrát i jiný lidi, takže super, ale teď k té věci. Já jsem to, možná bych mohla udělat 100 blubku. Má blub minus 10. To je zajímavý. Takže, velmi zajímavý. Jinak tady takhle, tak to mám, abych věděla, jakože jak dlouho natáčím. Protože někdy můžu, abych nenatáčela zbytečně dlouho. Teď jsem předal peršeronku, ale oni si to nekoupil. Ale já ji chci to prodat. No tak já si nechám. Protože peršeroni můžou mít jenom 3 připustění. To je stejně jak osly. No, každopádně jsem chtěla dělat následující věc. A já jsem zapomněla jak. Jo, chtěla jsem vám říct, že tady ten let's play, nebo no tady ten let's play a let's play prostě z Hobrska, tak doufám, že se vám budou líbit, když tak mě prosím podpořte lajkem nebo prostě odběrem a nebo na e-mailu, který máte ve videu v popisku, jak získat pasy, anebo když tak ho dám i do tady toho popisku. A klidně můžete mi posílat i nějaký dárky, jakožto koně, prostě co chcete, mě to jedno, nemusíte. A když tak bychom někdy mohli jít i prostě přes Skype a přes ten Skype bychom mohli natáčet a natáčeli bychom spolu v tom Hoversku, no. A no, to jsem chtěla říct a pak ještě jsem chtěla říct, jo, že si vytvořím teda tu složku, to můžete mi tam posílat jakože koně, já si to dám dárky od fanoušků. A tady doufám, že se vám ty koně povedou, já věřím, že jo. A pardon, tady to, že se mi tady ukazuje, nebo no, teďka jsem to ukázal poprvé. No. To byl mikrofon. Takže tohle nebo chodnou farmu, já se podívám, tak já nějakou odstraním, kde mám málo koní. Knapstruby, nokotky necháme. Necháme na pokoji, ale já moc raním Hanovery. Protože Hanovery jsou úplně na houby. Pryč. Tak a já si sem dám dárky od fans. Doufám, že tady nějaký budou. Nebo prostě jak chcete. Nečekám, jakože budete posílat, jakože takový, vem si tady ten milion a takovýhle, to ani nechci. Jakož to mi přijde dost přehnaný poslat někomu milion. Ale nevím. Tak kdybyste chtěli nějakýho koně, kohokoliv, tak mi jakože napište, přidejte si mě, já si vás jakože taky přidám, potvrdím vám to, nebojte, protože
Já docela hodně mám ráda lidi, jakožto to vidíte 931 odsloužených dní bych měla, no, kdybych nebyla blbá. Tak Nadine, nebo Nadine, tak já jí pogratuluju nebo poblahopřeju. A super. Jo, tak já se podívám do mého jezdeckého centra. Novinky, máme 3 novinky. Super. Jo, tak já bych, protože teďka jsem docela přemýšlela a chtěla bych si udělat prezentaci, která bude pro naše jezdecké centrum, takže teďka si uděláme tu prezentaci. A to můžu takhle to. Tak. A sem si dám třeba, já nevím, Unicorn. Coffee Unicorn. Já nevím, mně se tady to docela líbí, je to pěkný, no. Bych si vzala nějakýho toho. Aha. To vypadá docela pěkně, ale... Ach jo. To je kočka, ne? To se mi docela líbí, takže... To si vezmem. Takže... Vykopírujeme to. Já to mám za chvilku, protože... Věřte mi. Umím to. Takže takhle... No to je něco jako tutoriál, jak si udělat prezentaci, takže... Trošku zmenším, aby tady měl nějaký místo na tu prezentaci. Tak, validate. OK. Tak, teďka si tady dáme tady to. Tady jsou všude jiný ty barvy, já to nevadí. No takhle nějak to může být. Super. Tak, teďka si tady dáme layera a já bych si tady ale udělala jednu věc, že bych tady našla nějaký ikonky, takže třeba hovers a tady by měly být jakože ty batonky nebo prostě to logo, prostě hovers button. To byl můj pes. Buttony. Hovers buttony. Wow. Je, ale to je pěkný. Ale já potřebuji jakože jiný batony. Já bych chtěla třeba jezdecký centrum, nebo já nevím, co jsem to tam chtěla prostě. Ach jo. Gamer. Já jsem gamera. Gamer poster. Blog.cz. Per. Takže já nevím, já jsem tam něco chtěla dát, ale vůbec si nepamatuju co. Chtěla jsem tam dát nějaký button, takže počkat, já jsem tam dám Unicorn. Unicorn button. Řízecký centrum na božský jednorožci, takže no OK, baterie tam dávat asi nebudeme. Že jsem blbá, já jsem tam chtěla ten hoverse zaměstnancné jablko. Přesně. A já si tady musím dát jakožto, co na tom hoverse mám vůbec. Takže vždycky centrum, co tady máme. Takže je mrkev. Hoverse mrkev. Mrkev. Jo, máme mrkev. Takže kopírovat obrázek. Layer.
vést. Nebo já nevím, co to je. Jo, no to je asi ovoc jádro, přesně. Kopírovat obrázek. Layer. Kde to bylo? To jsem úplně blbá. Tak, restem layer. Layer. Validate. Doufám, že jakože to vydrží. Pak drž, že jo? Kopírovat. No, ok, tak. Layer. Validate. A teď mi to vypadá. Nebo jakože, sedlo a úzké. Vrstě sedlo. To dvojkový. Více dvojkový. No, to je více dvojka. No to je to máte druhý. Tak jo, to by mělo být, no, kopírovat. Pak. Ne, do haje. Co to pas? Tak to dáme sem. Teď bude no, ale tak. Ale tak to nevadí, ale. Tak, to. Tak. A ještě nebo úzečku. Koda. Tak a já mám tu trojkovou. Už jen 13 minut a zatím jsme jakože nic neudělali, ne? Dalšíčku jakože no tady vždycky doštím. Tak ok, tak já tam dám pauzu. Kopírovat obrázek. Tady to může být úplně přesně, vidíte? Dobrý. Takže tady testí tutoriál, jak se vlastně dělal tady ten, tak jak si dělat prezentaci pro ty děti. Takže hodně. No, ukáž naučit. Validate. Tak a background. Tak a tam, to špatně vyplaví, ale... Plan, OK. Jdeme to větší. Plan. Plan. To se moc nepovedlo. Takže tady to bych dala ještě dolů. Tak jo. Jasný.
M-File. Takhle by to mohlo nějak vypadat. Tam to není tak špatný. Ne, 17. To bylo normální download. To nenávidím. Bože. Tak. Boha ne. Neumím, takže vystavnu. Zaprosím. Třeba YouTube. Ok, tak YouTube. Ok. A teď to musím upravit. Prezentace. Takže prezentace tady. A prezentace. Tak a zapneme si program. Tak. Trochu musí údaje. OK. Protože já potřebuji tady background, tak počkej, já potřebuji layer. Já nechám nic hledat textový. Tak jo. Ok, tak dáme text. A ona, protože ona se mi dostane centru. Tak. Zaměstnanci. Jo, teď já nemluvím vůbec. Já myslím, že tohle by bylo pro dnešní díl všechno, já tu prezentaci udělám a vrátím se k tomu při dalším dílu, nebo já ji dodělám a pak vám ji ukážu. Takže tohle by bylo všechno, točím už tady to máte jak dlouho a tak doufám, že se vám to líbilo a u dalšího videa čau!